Vítám všechny mé diváky. Už je to hodně dlouho, co jsem tady recenzoval nějaké figurky z Pacific Rimu a i přesto, že jste mi o ně psali, tak prostě na to nebyl čas. I přesto, že jich hromadu nebo nějaké prostě doma mám. Takže jsem se rozhodl to napravit a máte tady recenzi na Černo Alfa, na Jaegera, samozřejmě z prvního filmu. A další novinkou je to, že samozřejmě se blíží druhý film do kin a už byl vidět první teaser, ve kterém se představila hromada nových Jaegerů a celkem s takovými novějšími designy. Vypadají trošku jako Transformers, třeba některý tam tuším používá i šavly jako Drift, nebo katany, nebo co to má, prostě obří meče. Takže je vidět, že tam bude nějaký pokrok, že to nebude ta z minulosti, ale naopak z budoucnosti. Zatím teda nevím, jak se tam třeba dostanou opět ty kaiju, když zavřeli vlastně ten rift. Uvidíme. Nicméně, zde je Černo Alfa, starší Jäger, který ho používali Rusáci. A byl samozřejmě vidění ve filmu. Měl oproti ostatním Jägerům poměrně slušný screen time a ano, stejně jako Crimson Typhoon bohužel nepřežil střet ve vodě s dvouma kaijuama, což je škoda, protože jsme od něj čekali samozřejmě něco víc, ale na druhou stranu oproti Crimson Typhoonu, kterýho jsem měl opravdu rád, který se mi líbil designově, tak Černo Alfa alespoň něco vydržel, protože byl právě hodně odolný. A řekněme, že kdyby Striker Yurika mu přišel na pomoc včas, tak by nedopadl tak, jak dopadl. Nebo prostě tam byla otázka už podle mě sekund a prostě řekněme to na rovinu, ta akce v té vodě, kterou vlastně udělali v tom filmu, kterou zahájili, tak ta se moc nepovedla. To byl dost velký průser, přišli tam o dva Jägery a nebýt Gypsy Dangera, tak to dopadlo dosti blbě. Takže mohli to celý posrat, no. Každopádně byl to hodně velký fail, protože tam přišli vlastně o dva ze čtyř Jägerů dost celkem pomalu, poměrně rychle. A ta postavička je, jak vidíte, od Neky a je hodně detailní. Vy tady má ruskou hvězdu. Barvení se jim opravdu hodně povedlo, je takový hodně zašpiněný, tak jak to má být. Tady máte dokonce nějaké nápisy azbukou, bohužel azbukou číst neumím. Ne, není to azbuka, je tam Černo Alfa. Když je tam přiblížený, tak to vidím líp. Je tam Černo Alfa. Ale to červený potím už nepřečtu. A tady jsou taky nějaký nápisy. Co to tady je? Bohužel to už taky moc dobře nepřečtu, ale ono to tak má být podle mě, protože ten Jäger je opravdu hodně starý a opotřebovaný. Když jsem koukal na věci natáčení a na nějaký diskuze ke konceptům a tak dále, tak opravdu jeho název vychází z Černobylu, proto Černo Alfa, stejně tak jako je vlastně inspirovaný tím komínem, že samozřejmě jakoby té továrny, tohle co opravdu, to není náhoda, opravdu je to inspirovaný tím komínem, jo. Takže je to celkem vtipný, že celý ten koncept toho Jägera vychází z atomové elektrárny. Jak vidíte, má celkem zajímavé nožky. Jenom vlastně vlastností Černo Alfa bylo to, že měl vystřelovací pěsti, což je tady celkem hezky udělané. Oni jsou opravdu takto vytahovací. Ta možnost tady fakt je. Samozřejmě nejsou nějaké pružině, kterou zmáčkujete, aby ji vystřeloval, jo. Ale už jen to, že Neka tohle co udělala, se mi hodně líbí. Koukám, kam až dovytáhnou. Jdou vytáhnout celkem dost, pane, jo. Těma to ládoval do kaiju. To je hustý. To je fajn, že udělali. Tady tyhle ty děla, tady je to plně otvírací by to mělo být. A potom by měl mít střely. To bohužel otvírací není.
Jinak kromě těch pěstí tady nic otvíracího, žádný udělátka nejsou, ale přesto, když se kouknete na ten design celkovej, na ty detaily, tak je to opravdu velký wow. Opravdu NECA si s tím vyhrála, tady má nějaký ještě hadičky. A samozřejmě má i pohyblivé tady takhle prstíčky. Problém u Jägerů od NECA, u těch prvních Jägerů, byl s tím, že i když se NECA jim snažila dělat velkou pohyblivost, tak trpěli tím, že se prostě čas od času jim sami od sebe prostě popraskali klouby u nohou nebo u rukou a ty končetiny jim upadaly, protože prostě ty klouby byly dělaný na tomhle tom typu, nevím, jak se tomu nadává, prostě těhle z těch jakoby ohybů, a ty ohyby prostě neudržely tu váhu podle mě po čase, a nebo nebyly kvalitní a prostě popraskaly. U Černo Alfy se mi to tím nestalo, možná že už je jeden z těch novějších Jägerů, který už to mají upravený, tuhle tu chybu. Stalo se mi to například u Striker Juriky samo od sebe a ještě u pár dalších Jägerů. Crimson Typhoon, ta Černo Alfa, pardon, zatím drží. Crimson Typhoon mě osobně se neurval, tuším nic u Crimson Typhoona, ale někomu jo. Crimson Typhoon u mě zase trpí tím, že má hodně vykloktaný nožičky. Pod tou váhou těla mu nějak vydržely ty klouby a vykloktaly si, takže má uvolněný. Nicméně zpátky tady k Černo Alfa, co se týče pohyblivosti, tak tady ten vršek je částečně otočný. Jo, ruce jsou otočné též. 360 stupňů pořádně nejdou kvůli tady tomu vršku, té hlavě. Jsou na takovém ball jointu, jo, takže opravdu ta pohyblivost je hodně dobrá. Co se týče loktu, tak ten je též takto pohyblivý, otočný o 360 stupňů. Pak je tady ten gimmick vystřelovací pěsti. To je wow. A samozřejmě, jak jsem říkal, pohyblivé prstíky. V pase je též pohyblivost poměrně dobrá. Vzhledem k tomu, že je to Jäger, tak samozřejmě nemá žádné jiné příslušenství, je dostanete tuhle figurku v balení. A co se týče nohy, tak pohyblivost, jak vidíte, otočil 360 stupňů, pohyblivost nahoru a dolů. V koleni je též kloub celkem dobrý, který umožňuje takto nohu ohybat. Chodidla se pohybují takto, dole jsou na ball jointu, takže se dají pohybovat ještě takto do různých stran. A jak vidíte, tak dokonce i ze spoda jsou chodidla propracovaná. Za mě teda Černo Alfa hodně povedený Jäger, jak designem, tak i figurka. Jsem rád, že ho mám. NECA ho samozřejmě vydala ještě v obří verzi, kterou samozřejmě jsem si nepořídil. I když bych ji chtěl, tak vím, že za prvý je to poměrně nákladné. Není to zase tak nákladný, samozřejmě figurky od NECA jsou poměrně laciné, jako co se týče kvality a propracovanosti, ale u mě je ten zásadní problém, že prostě od toho obřího Černo Alfu nebo nějaký kaiju bych neměl kam dát v mým pokoji, takže už jsem dospěl do takové fáze, že radši ocením menší figurky než nějaký obry. Nicméně zde je Černo Alfa od NECA z Pacific Rim, hodně povedená a detailní figurka, a všem fanouškům samozřejmě tohoto filmu a této série ho můžu jedině doporučit.